Dobrý den, vážení diváci Kuchyně Lidl. V dnešním receptu si společně připravíme grilovanou panenku ve slanině se salátem z grilovaných sladkých brambor. Začneme tím, že si dáme grilovat batáty. Já už je tady mám na plátky, ve slupce, nakrájené na takové silné plátky, trošku po kapu olejem. Do připraveného grilu sázíme ty batáty. Dávejte si to tak jako na půlku, v případě, že je dáte do úplně té žhavé části, tak buďte opatrní. Oni se poměrně rychle můžou přichytnout. Přiklopíme. A jak můžete vidět, já už tady mám krásnou panenku okořeněnou růžovým pepřem, rozmarínem, zabalenou ve slanině a do grilu ji budu dávat, až budu otáčet ty plátky těch batátů. Otáčíme brambory. Krásně opečené z té jedné strany. Medailonky zabalené ve slanině. V první fázi, jak už to tak bývá, dáme na tu žhavou část grilu. Necháme zatáhnout z jedné i z druhé strany a potom si je vyskládáme tady na stranu a pomalu dotáhneme. Nádherně ogrilovanou vepřovou panenku otáčím. Já to grilování prostě miluju. Už teď po tom otočení to dávám do té klidnější zóny, protože ten grill mám trošku víc rozpálený, než jsem si původně myslel. Batáty měknou, no je to paráda. Nebude trvat dlouho a budu svolávat strávníky ke stolu. Mezitím si připravím marinádu na salát. Začneme javorovým syrupem, jablečným octem, nasekaný česnek, dižonskou hořčici, sůl a pepř. Když mám tady tak hezky ten mlýnek a pokud máte rád něco pikantního, můžete určitě přidat i trochu chili. Zamícháme a přidáme olej. Zálivku máme hotovou. Jdu si do grilu pro ty patáty, nebo spíše vyndám. Nemusím nikam chodit, jsem tady, vidíte, panenka odpočívá, batátky krásný, ogrilovaný s obou stran. Oni se dají jíst i teď. My si z nich tentokrát ale připravíme salát. Kdybych ten salát nedělal, tak bych v podstatě ty batáty takhle na talíři nakořenil, olivový olej a mohl bych je okamžitě servírovat, protože je to prostě hrozně fajn příloha. Fungují tedy podobně jako třeba grilovaná zelenina. Máme, podívejte, co budeme přidávat dalšího. Sušené brusinky, pekanové ořechy, můžou to být i jiné ořechy, když budete mít lískáče, vlašské, nebo třeba kešu, jaké budete mít rádi. Je to celé trochu dosladká, tak to už jsme viděli podle té zálivky, podle těch surovin, které tam teďko dávám. Nicméně k panence často servírujeme něco sladkého i v naší kuchyni. Třeba švestky sušené nebo jiné sušené ovoce. To byl řepíkatý celér a tady lahůdková cibulka. Tyto připravené suroviny zalijeme zálivkou. Promícháme a můžeme hned servírovat. Pojďme na to. Moje servírovací miska. Batátový salát. Aby toho nebylo málo, tak já tady mám ještě připraven kozí sýr. Jak se říká, to vás vystřelí na měsíc. Jablíčko. Všechno jsme to stihli. Já celou dobu cítím tu krásnou vůni té panenky z grilu. A teď už nastal ten okamžik, kdy můžu otevřít gril a panenku naservírovat. Já si šáhnu pro snídku čerstvého rozmarínu na dozdobení toho pokrmu, protože samozřejmě oči také jedí. Pár kapek olivového oleje a můžeme servírovat. Já vám moc děkuji za pozornost. Grilovanou panenku ve slanině se salátem z grilovaných sladkých brambor určitě vyzkoušejte. Věřím, že si pochutnáte. Mějte se krásně.